dalo do té tašky. Tady máš kapsul, jo, tak já ti to dám do tašky. Kde mám tašku? Tam, u mě. No. Doležal, pásmo tajemný podivit. Jo, ten Miloš doležal, píše do katolického deníku. Takhle, že to jenom fotí. On to filmuje. Bylo to takové hezké městečko, blízko Dolních Kralovic, proti proudu řeky. Byla tady pošta, měšťanská škola, lékař a mlýn. Takže to bylo živé. Tady sokolí, tam chodili děti do měšťanky. A potom, když se vznikala přehrada, tak se vše zatopilo a zůstal akorát ten kostel, u kterého jsme teď byli, kostel svatého Víta v zahrádce. A konají se tu každým rokem takové jako poutě. Tady nedaleko je nějaká kaplička a tam se jako scházejí a vzpomínají na staré časy. Zvláštním dvojmostí. Na most, na kterém stojíme, to byl původní most, když se dělala za války dálnice. A když se potom vytyčila po válce nová trasa, tak udělali jiný most a ten byl nad touto, no vypadá to tak na 10 metrů. Nad námi 8 je další dálniční most. Jsou slyšet ty zvuky, jak jezdí auto za autem. A Želivka jako těmi zákruty sahá až tady podle těch potopů všelijakých. Až za Vojslavice.
Kralovic a tady po pravé straně byla vila pana soudce Pechy. Jeho syn Láďa se mnou chodil do gymnázia. A tady po levé straně byla vila pana tajemníka Jindry, a to byl tajemník obecního úřadu tenkrát a tu vilu si tady postavil. To byly poslední dvě vily směrem k Brzoticům. A my teď půjdeme dolů a dojdeme až jako k vodě, přehrady. A tady bylo ještě několik domů a potom začínala cesta na hřbitov a na nádraží. Tak to by tak se podíváme dolů. Je to tak daleko. Tady po stranách byly domky. Dneska je tady vidět. To je všechno zarostlý. Bez děkov je vidět takhle. Takhle jak mám ruku, tam je bez děkov. Tam je vidět bez děkov. Jsou vidět chalupy? Jo. No tak. Přímo proti nám. Jo. Ale tady nebyl žádný les, tady byla krásná silnice. A tady byla pila dole. A pilou doprava zase byly kostel a tohle to bylo všechno tam. A kde jste bydleli? No my jsme bydleli v tom zadním koutě, čili řekněme, jak najde končí ten les takhle, tak tam je taková zátoka doprava. A tomu se říkalo zadní kout a tam tekl ten potok z Brzotic. A nebo semhle. A to by potom jsme bydleli tadyhle. No jo, tadyhle jsme bydleli někde. Tady už je mokro. Tady je doprava zátoka. Pardon, doprava je zátoka. No a tam byl zadní kout, protože jsme... Tady jsme u Sokolovny, ano, tak to je ono. Tady jsme někde u Sokolovny. A kde byl kostel? Kostel byl takhle někde. A o to takových 200 metrů. Uprostřed někde toho jezera. No zřejmě ten zadní kout byl tady. Tam je zátoka doprava, víš? No tak to je ten Brzotický potok, jak jsme jeli kolem. Jinde to bylo.